Dobrý den, dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa, ve kterém si povíme, čím řezat kůži. Bez nějakého zdržování, pojďme rovnou na to. Těch řezných nástrojů existuje celá řada. Já jsem vybral 5 takových typů nebo 5 takových kategorií, přičemž dneska se podíváme na první 3. To budou takový ty na hrubší práci, takový ty na to porcování. A v příštím videu se podíváme na další 2, které už jsou na takovou jemnější nebo něčím specifickou práci. Ty kategorie jsou následující. Zalamovací nože, řezací kolečka a půlměsíce takzvaný, to budou ty dnešní. A další 2 kategorie budou skalpely a kosící nože. Ještě než se podíváme na ty kategorie konkrétně, tak bych rád řekl, že je důležitý vždycky ten nástroj řezací mít ostrej. Takže mít třeba takovýhle prkno, tady je rubová strana usně, tady potom mám lícovou stranu a je na tom ještě leštící pasta, takže před každým řezáním ten nůž prostě aspoň párkrát tím přejet, jo? Udržovat prostě permanentně tu čepel ostrou. Ještě jedna důležitá věc u toho řezání a to jsou řezací podložky. Skutečně doporučuji nějakou zakoupit, vydrží vám roky a to řezání pro vás bude daleko příjemnější, daleko snazší, netupí to nože a prostě je to fakt jako skvělý pomocník, který ho doporučuji. Není k tomu potřeba nic extra říkat, kupte si rozměr, který vám bude vyhovovat, vejde se vám na stůl a to je jedna z věcí, kterou fakt oceníte. Pojďme se už podívat na tu první kategorii těch nožů nebo řezacích nástrojů a to jsou zalamovací nože nebo známé jako zalamováky. U těchto nožů asi není třeba to nějak extra rozebírat, jenom snad pár základních nebo důležitých věcí. Ty čepelky, které tady u toho typu nožů jsou, tak jsou buď tohohle typu, a nebo prostě klasický tyhle ty s tím, že to můžu odlamovat, tyhle ty odlamovat nemůžu, tyhle můžu tak maximálně otočit. Asi je zase velká škála, kde se dají a za jakých okolností koupit ty čepelky. Samozřejmě je dobrý dát do toho trochu víc peněz, protože je tam předpoklad toho, že to bude kvalitnější materiál a že to díl vydrží a že to bude případně i ostřejší. Co se týká toho nože samotného, tak určitě je dobrý, aby to bylo celokovový. Tehle ten třeba je, ale zase je menší. Tohle to je dost plastový, to je nějaký obyčejný z oby. Já tady teďka žádnou jako pecku, co se týká nože, nemám. Tohle to je klasický Parkside, takže Lidl, na tu značku budem asi narážet často, protože je to docela cenově přijatelný a je to zároveň i jako výkonnostně většinou dobrý. Takže já na základě toho tady mám tenhle ten nůž, na který trochu sázím, že by mohl být můj jako do budoucna hlavní. Slyšel jsem na něj docela dobrý jako ohlasy. Nemám ho ještě rozbalený, rád bych to rozbalování udělal na některý z příští videí, takže pokud vás to zajímá, tak můžete kouknout na některý z dalších videí. Takže jak jsem říkal, je dobrý, aby byl třeba celokovovej, aby vám dobře seděl do ruky a mít ty kvalitní čepele, to je asi takovej základ. Co se týká využití při práci s kůží, tak určitě tyhle nože využijete při nějakým hrubším porcování nebo nějaký hrubší práci, když si budete třeba z půlky usně vyřezávat váš tvar, vaší peněženky nebo jakýhokoliv projektu, výrobku, takže na nějaký hrubší práce nebo případně nějaký větší rovný řezy. Jo, nemyslím si, nebo za mě to nejsou vhodné nože na nějaký jako preciznější a podrobný vyřezávání, takže spíš já to využívám na nějaký hrubší porcování, hrubší, delší řezy do silnějších usní. Dalším z těch řezných nástrojů jsou tyhle řezací kolečka. Prodávají se v různých průměrech, v různých velikostech a zase různé značky. Ta značka Olfa, kterou já tady mám, tak je celkem vyhlášená a já osobně si nemůžu stěžovat. Ty kolečka jsou samozřejmě vyměnitelné, takže můžete ho sundat a dobrousit zase ručně stejně jako nůž a vrátit ho zpátky, anebo pokud už je to prostě tupý, tak ho vyhodit a dát tam jiný. Ten nástroj je extrémně ostrý, takže má tady tuto pojistku, kdy ten plast zajistí to, abyste se nemohli říznout. Doporučuju to tam po každém tom řezu vracet, protože stačí jenom kolem toho jako máchnout rukou a řízne vás to ani nevíte jak. Je to fakt extrémně ostrý. Dokážete se bez toho nástroje obejít, nicméně svoje využití samozřejmě najde, a to zejména při rovných řezech, kde je potřeba tlačit spíš než táhnout. Takže když tady budu mít takovýhle úzký proužek, tak pokud bych to měl řezat zalamovákem a ten zalamovák pokud nebude úplně ostrý, jakože třeba tenhle vůbec není, tak mi to tady na konci může udělat
prostě takovou neplechu, může to tady být takový malej ocásek, jo, tady kůže je dost i měkká. Když to u toho kolečka prostě, jak je tam ten valivej efekt, tak to kolečko to přeřízne prostě v celý té dílce nebo v celý té šířce, v celém tom řezu, jako fakt výborně. Takže, jak říkám, svoje využití najdou, ale není to úplně jako potřebný z začátku. Tou poslední kategorií, kterou si dneska ukážeme, jsou nože takovýhleho typu, takzvaný půlměsíce. Jsou vlastně takovým jako přechodem, co se týká té hrubý a jemný práce mezi těma kategoriema, který si tady budeme ukazovat v těch videích. Protože s tímhletím nožem jste schopný jak udělat tu práci jemnější, tak tu hrubou, to znamená to nějaký, jak já říkám, porcování těch nějakých větších kusů, ale zároveň i nějaký jemnější křivky a výřezy. Je to vlastně takový univerzální nůž, který je hojně využívaný zejména v sedlářství. Takže jak jsem říkal, pomocí té špičky jsme schopni dělat nějaké ty jemnější práce, nějakou tu jemnější linii. Ta práce s tím je tak, že rozhodně vždycky mít prsty jako na úrovni nože, respektive směrem k tomu držadlu, rozhodně ne před čepelí. Můžete držet třeba takhle dvouma prstama na boku a tady si držet jak kůži, tak ještě palcem tlačit ten nůž dopředu a pomocí té špičky pak jste schopný vyřezat nějakou křivku a jste schopný jet podle něčeho, co tam máte třeba předkreslený. Takže to může být nějaký vyřezávání, nějaká, jak říkám, jemnější práce, a nebo potom prostě stejným způsobem jste schopný jet rovnou linii, nějaký větší řezy. Ten nůž je taky vhodný na kosení. Co je to kosení a jaký nože jsou konkrétně na kosení, to bude až v tom druhém videu, ale jenom v rychlosti, kosení je seříznutí tady té hranky, kdybych si tady nakreslil šídlem jenom tady takhle krátkou linii. Tak pokud bych tady z té linky chtěl ubrat materiál směrem k té hraně, tak to je kosení, to znamená tímto způsobem bych to seříznul. Já jsem si vzal zrovna teda hodně blbou kůži, tohle je takzvaná pull-up kůže, která je voskovaná, je hodně taková tažná, flexibilní, takže to není úplně ideální, ale tímhle způsobem bych stenčil, je to v podstatě stenčování směrem k hraně toho materiálu. Takže i na to kosení se dá využívat ten půl měsíc. Jak jsem říkal, univerzální nůž, který rozhodně stojí za vyzkoušení, pokud získáte cit pro něj a budete spolu dobrý kamarádi, tak jste schopni s ním udělat 80% té práce. Ale zároveň ze začátku možná to je nůž, bez kterého se obejdete, a po nějakým získání citu pro tu kůži, jak vlastně se při řezání chová a tak dále, tak možná teprve pak bych doporučil přejít na ten půl měsíc. Ale rozhodně to je nůž, který do našeho řemesla patří a doporučuji ho určitě do ruky dostat a vyzkoušet. Z těch dnešních třech kategorií je to všechno. Pokud jste našli nějakou užitečnou informaci, budu rád za odběr tohohle kanálu. Pokud vás zajímají ještě nějaký řezný nástroje, jako jsou třeba skalpely a nebo kosící nože, tak na ty se podívám ve videu příštím. Takže pokud vás to zajímá, pojďte se podívat i na video další. Dámy a pánové, to je pro dnešek úplně vše. Mějte se hezky, díky a čau. Ty vole, já nevím, jak to mám říct, vole.